No tak úplně spokojený být nemůžu, protože jsme chtěli vyhrát, což se nám nepodařilo, nicméně musím říct, že si myslím, že ta remíza je zasloužená asi. V tom úvodu si myslím, že jsme měli dvě docela slušné situace, které jsme mohli dát gól a my jsme ho chtěli dát, protože si myslím, že by to trošku změnilo ráz toho zápasu a co jsme Hradec viděli v poslední době, tak působí velmi sebevědomě na hřišti, ale de facto ještě nebyl situaci, kromě na Spartě, že by prohrávali. Takže to jsme chtěli, bohužel se nám to nepodařilo, tam hlavně ta Kulenovičova šance po zisku Vyšinského mohl zachovat možná ještě trošku klid a připravit to ještě do lepší pozice Tuptovi, co jsme viděli. První půli vlastně Hradec toho moc neměl, ale herně si myslím, že to bylo vyrovnaný utkání, chvilku vždycky byl lepší jeden, chvilku druhý tým. V té druhé půli myslím si, že ten začátek byl velice hektický, pak už to byl spíš takový boj, ale Hradec se zlepšil jako v tom smyslu, že v té druhé půli tam měl ty dvě situace, kdy mohl taky dát gól, takže z tohoto pohledu si myslím, že i když jsme v tom závěru se třeba prostě to chtěli strhnout na svoji stranu, ale bylo to spíš tak jako silou vůle, než nějakou velkou kvalitou, takže si myslím, že ta remíza je asi zasloužená. Dobrý večer, trenére. Co tam teda víc chybilo ještě v té koncovce? Nějaký větší důraz nebo co, aby se naplnilo to vaše přání a získali jste tři body? Tak já myslím, každá ta situace si žádá něco jiného. Tak jak jsem mluvil o té první, tam to chtělo spíš klid. Kulenovi střídal hned, vlastně netrefil bránu. Pak ty druhý půly zase Horský, třeba dobrý centr na malém vápně, prostě netrefil ten volej, přitom stačilo podle mě nastavit placírku. A takže tam je taky to spíš v oklidu. A pak jsou situace, kdy do toho důrazu třeba to chce trošku víc, tam Chalušová šance, ta, jak jsme jakoby chtěli tu penaltu, tak tam možná, kdyby reagoval trošku důrazněji, rychleji, tak už třeba mohl zakončovat sám, ale to se prostě nepovedlo, takže říkám, proto jsme ten gól dneska nedali. Směrem dozadu si myslím, že to bylo asi lepší než minule, kdy zase dopředu jsme hráli dobře v Budějovicích, ale dozadu jsme byli nedůsledný, bohorovný a proto jsme dostali tři branky, takže to se zlepšilo, ale směrem dopředu a díky tomu, že to bylo pořád prostě 0-0, tak to bylo takový zavřený utkání taktický, takže těch zase situací prostě nebylo tolik. No. Jak teď velkou komplikací budou ty žlutý karty, ať už pro hráče, nebo i samozřejmě pro hráčskou lavici? Pro trenérskou lavici? No tak my se s tím určitě vyrovnáme jako každé, nicméně pro mě to bylo velice jako překvapivý, jak najednou ty žlutý začaly padat, no. A komu? Dobrý den, já mám dotaz na Huga. Proč jste se ho rozhodl nasadit a jak jste byl spokojený s jeho výkonem? No tak dostali jsme v Budějovicích tři branky. Myslíme si, že Olí vlastně nějakých jako mohl třeba udělat pro to mužstvo víc. Takže Hugo už byl zdravý, už je 14 dní v tréninku po tom zranění, takže jsme dneska chtěli vlastně tomu mužstvu dát nějaký trošku nový impuls a s tím výkonem asi spokojený jsem, protože udržel nulu. No.